Tak čo, to jde tady ke Michal a Zekir. Jdou tě. A vítám vás u další mapy, tentokrát je to nějaká adventure mapa, mapa se jmenuje tamhle, jak vidíte za mnou. Vidíte Zekir? Crypt Crawl, vytvořil to nějaký Nate T. Bird a je to verze 1.2, že už je to asi něco vylepšeného a jak vidíte, tak na to máme takový speciální texture pack, který naleznete, když si kliknete, kde to je, tady na tu cedulku, kliknete na to, tady na to here a odkáže vás to na stránku Mediafire, kde si stáhnete tady ten texture pack, není to nic náročného, já mám tady krásných teďka aktuálně 45 fps a ten texture pack má, ten soubor má asi někde třeba půl mega, že to je úplně v pohodě a mrtě se mi v tom líbí ty torčky, co? No. A tu easy, to XP gain, 100% gold was 5, nezo tu je 20, tak nevím. Nevím, tak uvidíme, já nevím, co to je. Tak jo, čili já si pouštím, stop, čekej. Já si pouštím stopky, dneska máme neděli 22. listopadu, 3:45 odpoledne a před chvilkou jsme dohráli World of Tanks, kde jsme točili asi 4 díly po sobě. Čekej, čekej, že si přesteme informace, ne? Ani nevíš, co to je. No veď. Tak jo, čili important informations. Takže máme použít tento texture pack, pokud dáme na serveru. A máme slipnout tu durability. Máme se ujistit, že ty zvuky jsou zapnuté. Render distance musí být minimálně na 4 a nesmíme craftit. A toto zahrnuje i opravování, že nesmíme opravovat ani craftit. Aha, to dáme text. Takže za to je měna. Co to je? Že ztratíme jakoby nějaký procento ty naše měny, když umřeme. Tak to si přečíst. V obchodech můžeme koupit itemy a recyklovat odpatosy. Recyklování nám dá XP a goldy, no za to zlato. Pravý kliknutí na cedulky, tak když klikneme pravý na cedulky, tak ty itemy koupíme. Vypouštění nějakých kruhů, takže bude neustále spawnovat příšery, když je, nebo ty vypouštěcí kruhy budou neustále spawnovat příšery, když jsou hráči poblíž. A je to nejlepší na farmení zlata a expu. A budeme se levelit postupně nahoru, až získáme 100 expu. A increaseuje nám, jako zvýší nám to zdraví na o 4. Máme zmáčknout tabulátor, aby jsme viděli náš level, maximální level je 10. A čestky? Máme 0. Vidím. Čestky. Variety of rewards. Jakože ty česky obsahují různé odměny a některé česky potřebují klíč na otevření. Jo, no už to vidím, takže tester, voice actor, OK, to jsou asi ty, co to točí, takže zkusíme nejdřív easy. OK, a co teď? Start game. Jo, jasně, sorry. Tak, jo, jsem tu. Je to portal taky, co mám. Training sword, healing potion, chleby, čestky a debugger. Co to je? Počkej, já si přečtu. Jo. Ne, čestka je hooknutá. Já ji otevřu, počkej. Aha. A ty máš to? Já vezmu ten kamenej klíč, rotten flash a vezmu třeba jednu kost, mám vyšak tu druhou kost. Mám to otevřít? Radši veš do ruky. Zombíci. Slyšíš je? Tady jsou. To prdele, oni mají taky meče. Tygani. Ty pičo. Zekej, vás to seká. Skeleton. Do prdele. Já jsem mrtvý. Nejseš, ještě ne. Ještě ne, dokud jsem tady já. Je, skeleton, bacha. Počkej, já jsem něco získal, jo, to je Rotten Flash. Já mám čestkej. Takovou čestka. Čestka, tak zkusíme ji najít. Bacha. Hej, počkej, mě se za chvilku ten meč rozbije, jako. To prdele, taková horda. Já jsem mrtvý skoro, Zekir. Já jsem mrtvý. Já jsem už. A kde jsem? Jo, tady jsem. Ale víš, co je dobrý? Že to máme všechno zpátky. Bacha. Pát? Hej, já už mám 50, jsem. Bacha, za tebou. 45. Hele, tady něco je. Co to je? Oh, oprdele.
Boss, to je nějaký boss. A on jde po mně. Bacha, další. Další. Je mi se to seka. Bacha, další. Jdeme jsi pryč. To jsou vlastně nějaký ty kruhy. To jsou vlastně, bacha, ty pičo. Ty vole. Nějaký archer tady je. Zeky, já jsem tady sám a mě se rozbil meč. Já mám sharp knife. Pomoc, pomoc. Já jsem mrtvý, Zekir, pomoc. Help. Počkej, já fakt ale nic nemám už. Já mám nějaký nožík. Do prdele, on je tady za mnou. A dobrý, zabil jsem ho. Zabil jsem ho, Zekir. Tady je další. Jsem mrtvý. A já za chvíli vás. Je, zabil jsem další, do prdele, další. Jo, to je hit. Oh oh, zombie. Nějaký korps. Jo, dobrý, natáčíme, tyva, to byla škola, když jsme natáčeli tady to. Taky jde pomoc. A je, má tím rukou. Jdu ti helfnou, jdu ti helfnou. Mrtvej. Hej, tu máš meč. Jak je, díky. A kde jsi zase bral? No, nevím, ani. Počkej, já tady taky něco mám. Je, já mám sharp knife. Nějaký nožík mám. No, to mám a já. Je, tady něco ještě. Rýchlo bacha. Pryč. Bacha, tady další boss. Bossové. Já ti pomáhám, já ti pomáhám. Pojď pryč od těch kruhů. Čekej. Je u něho nějakou kosu. Taky jde za náma, jde za náma. Ale tady je ta čestka. Je tam? Nejde. Dobré. Tady tam iba. Počkej, já se musím dojíst. O. Co tam je? Co tam bylo? Heavy mace. Co to bylo? Toto. Pozri. Pěkně. Ty, jak ta mapa se mi zatím líbí. Já tak. Já mám kosti, tak šípy, hodil mi se luk, já mám 19 šípů už. Hej, co mi to připomíná? Je. Bacha, jde za tebou, jde za tebou. Pojď. A víš, co je dobrý? Že se třeba nemůžeme omylem navzájem hitnout. Tak kde jdeme, asi tu. Tam je to zamčený, tam nevím, jestli se dostaneme nějak, tam to nejde. A já mám kosu aj, jo, já mám toho už. Nechceš něco dát? Třeba tu kosu? Je. Je. Kde jsi? Chceš něco k jídlu? Já mám. Dobré, tak počkej, zkusíme ještě na druhou stranu. Je, tady taky něco je, oh oh. Fekir. Aaaa. Bacha, za tebou, za tebou. Mrtvej. Dobrý, další. Otevřeš to prosím tě. Máš ten klíč. Oh, chleba, ten si beru. A beru třeba ještě tady to. Já mám helmičku. Dobře, ty. Počkej, já se musím dojít, já mám... Já nevím, kolik chce. Hej, se je pěkný. Aha, tam. Ty srdíčka jsou dobrý. No. Tak běž první, ty seš i zbrojený, já jsem skoro... No, prdele. No. Mrtvej, mrtvej. Zabijím to, já jsem umřel. Já zamrím. A já jsem už umřel. A já. Oh, oh, tady jsou. No a já. Já už je zabijím zase. Umři, ty svině, ty už nestřeš. Fekir, vadilo by ti, kdybys mi šel pomoct? Mě se to nějako to... Já už mám 96. Jedním rastu a... Oh oh. Jedna. Zapo, zapo. A já se nemůžu dojít, čekej. Jsi. Jdu... Tady je, já ho jdu zabít. Jeden by nám mohl přijít, ten by nám mohl přijít totiž dozad. Bráš. Oh oh. A do prdele. Do prdele. To celkom doseká. Mně to jde v pohodě, mně se spíš sekají ty antiky. Já to tady ještě dávám, já to dávám, ale už jsem skoro mrtvý. Je, on měl nějaký oštěp. Mrtvý. Speedy bones. A už jsem mi rozbil ten training slot. Jdu ti pomoc, Zeky, vrát se. Tak mi se, já je prostě, já už mám level up. Nechápnu to, jedna smyčka strašně blbně. A já mám level up. Ty vole, tady expu. Je to jedna smyčka blbně. A já už mám level up, tak opatrně.
ještě jeden. Jaké jsem u Česky, tak jsem vyšel k pole, zatím tady nikdo není. Zamknutá. Je? Pane, co mám? Počkej. Já to mám. Já mám potom klíč k té bráně, že to bude dobrý, já mám klíč k bráně. Ty nemáš klíč už? Jo, já mám klíč, sorry. Sorry, já ten klíč mám. Je, já mám brnko. Já mám to brnko. Jeha, to je to. Je to štít? Pozri. Štít, vidím. Tak máš štít. Tak počkej, jak já si vezmu do ruky tohle. Jdeš? Hej. Já zatím k tý bráně. Se... Ta buguje strašně, ta jedna osmička. Tak pojď bráně zatím. Víš, kterou bránu mám na mysli, ne? Otevírám. Připravený? Taky, pozor. Checkpoint. Oh. Prdele. Pojď, já mám štít. A já jsem to celkem v prčicích. Já hituju. Já jsem mrtvý. Je pomoc. A já jsem mrtvý už. Hej, prostě, já mám polku HP, čok, se mi zasekně, ale jsem mrtvý. A to se omlouvám, to je asi chyba serveru. No, já to mám teda úplně seknuté. Dobrý, já jsem je vyzabil, jestli chceš, tak mám potion. Svině, umři. Zase jsem dobrý, hej, to je jedna osmička buguje. Chceš potion, když tak? Healing? Já mám potion. Dvě. Já taky. Tak já se jedno vypiju. A? Je? Když se ho vypiješ, tak dostaneš ještě nějaký HPčka navíc. Vidíš je tam nahoře? Jak jsi dostal? Aha, tak sem ještě nemůžeme. Tam je čistka. A já klíč nemám, takže budeš muset ještě tak udělat ty. O, tu. Já už bych neměl si takhle rašovat, co? Já se bráním. Já taky. Ale asi prohraju. Hej, ty máš 640 goldů, to skadil. Oh, cože on má luk? To prdele. Jaký bacha má tam luk? Já jsem někde. A mám klíč v bráně, to. Mám ještě tak ten klíč v bráně, jo, takže v pohodě. Já musím počkat, kdy má to spawně normálně. Je, našel jsem 125 goldů bylo v té česce. Tyjo, to je pěkná mapa, tohle to se mi líbí. Já jsem bugnutý někde. A já jsem něco našel. Welcome to the first shop. Jaký mám shop? Já jsem se musel odpojil, mě to buguje. Já už tak na tebe počkám. Jedna osmička. Jsi tu? Já jsem prostě, já jsem bugnutý někde úplně v ryti. Jedna osmička. Já to bohužel nemůžu. Prostě... Já už zatím do toho shopu třeba ti taky něco nakoupím. O, tady jsi. Konečně. Prostě bohu v texturách. Počkej, jak něco si nakoupím. Prostě... Nakoupíme se brnko, ne? To mám zajímavé, že je to Magic Feather. Co to je? Kde to je? Nebo o Akirabi. Počkej. Ale kosa, počkej. Spear? Je, já si vezmu sword. Nevím, aký má tak damage? Aký má tak damage? 3. A ještě si vezmu luk. Ještě si vezmu luk, protože mám u sebe 42 šípů. Je, koš. Tak počkej, co tam vyhodím? Tam vyhodím třeba tohleto, protože už je to rozbitý. Tam ještě vyhodím. Zoberem toto. A tohle. A vezmu si jedno brnko, prosím. Tohle. A mám full armor, Zekir. No to aspoň doufám, že mám. Jo, mám. Vezmu je si to jeden nějaký štít. Item guide. Jeden štít tam mám. Hej, ta jedna osmička je normálna. A chleba nějaký. Ne, je to. Tak já jsem taky připravený.
Počkej. Počkej, co ještě jich třeba mohl? Kosova. A takže toto je first shop a potom je tu nějaký speciality shop, tam jsou další, potom to je tu intermate. To je to knižka Adventure Shop a Heroic Shop. Jasně, už to vidím. Jo, dobrý, já jsem myslel, že jsi někde pryč. Je zase lak. Tak to vem, když tak tu knížku. Jaký máš tu knížku? To je to, jak je to zabugované. Mám to otevřít? Co? Jaký? To můžeš. Bacha. Je, já tady střížím. To se prostě nedá. Co nejde, že... To nedá hrať vůbec. Škoda, přitom je to taková pěkná mapa. No, že jedna osmička. Třeba to v 1.9 zase opraví. Chceš pomoct? Jdem dál? Pane, to je strašně. Počkej jenom, já se dojím. Tak, meč do ruky a do ti helfnout. Armor, drží. Vyzkoušám tu spear. To je co? Nějaký oštěp nebo? Hele, čistka. Checkpoint, a oh. Co mi nejlíbí, vždycky, když to napíše checkpoint, není to dobrá. Už jsi zase umřel? Tak to se ne, tak když se ti to buguje. Raz mám full HP, potom mám 0. OK, jenomže já taky asi brzo umřu. Zap ho! Level up. Taky máš level up? A já už mám oba dva jedničku. A já se musím dohývat, tak chvilku počkej prosím tě. Shippy? Co? Shippy? Mám 46, Shippy. Chceš? Je, díky. Už mám přes tak šíp, už mám se. Počkej, já ti vrátím tu knížku, já jsem ti totiž osil mé večer. Oh, oh. Tak jdem na to. No já mám. Au. Ty vole, to dává celkem damage tady, to bacha. Kolik jí to ubral? Jau. To asi nepřeskočím, co? Bacha! Ne. To moc. Ne, já jsem umřel. To si děláš kozy. Ne, já už jsem byl tak daleko. Doufám, že to aspoň vychcípal. Ne, já jsem ztratil 65 goldů, co děláte. Je, ono je to zabíjí. Pojďte svině, pojďte. A vy, co jste přežili, tak vás si dám teďka. Tak jich nechaj, nech tady jdu. Tak jo. To je aspoň výhoda, že je to zabíjí. Tak on to. Počkej, já mám ten luk vlastně. Hop. Ale tam okay. To nesmě pojde. Bacha! Bacha! Au, ty vole. Já jsem to nějak přeběh. Jau, ty vole. To dává celkem fakt damage, ty spikes. Ne, to si dělá srandu! Jak to jsem umřel? Řekli, že jsem umřel. Taky nechceš mě prostě portnout? No. Tak asi ne, co? Nedá hrať. No tak to se nedá prostě. Mě bugujou ty spikes, protože já vidím, že už to zasunutý prostě. Tak mě bugujou ty spikes, to je naprd. Jo, teď se to poprvé jsem to přeběhl, aniž by mě to zranilo. To healuju se, abych to ještě tak přežil. Teď. Proběhním celé. Tady je čistka, tam je čistka, tady je brána. Nemáme klíč ani k jednomu, co? Oou, jak je zpátky, zpátky, zpátky. Tohle nebude dobré. Zap toho skeletona. Díky. Já umřu. No já. Ty už umřel, ale já ještě ne. Já umřu, teď jsem mrtvý. Piko. Já se přesně... Ty vole skurvený.
Ne, já se tam asi dám spawn point tady zatím, protože já už to nebudu znovu přebíhat. Au. Nejde hrač. Svině, pojďte sem. Pojďte na ježičky. Pojďte na ježičky. Já se možná vrátím, počkej. Manem, zavřít. Stoj, stoj, stoj. Je, dropnu ten klíč. Mám klíč, Zekir. Mám klíč k té bráně. Kolik máme natočíme 20 minut. Bacha. Počkej, já mám luk, já je budu odstřelovat. To si dělá srandu, že jsem ho netrefil. Bacha, další. Ale zombie už. Dobrá trefa, viděl jsi to? Teďka ti jdu na pomoc, vydrž. Jdeme, jo? Bacha. On je odhodil na ty svině. Já jsem skoro mrtvý, Zekir. Jau. Prej, jau. No pomoc. No tak čekej, vydrž. Ne. Hele, mám klíč k čistce. Mám otevřít čistku. Hele, XP. Bioshield. Moje. Mám 8. A mám nějaký bio. Je, mě ještě zůstal ten klíč. Pěkně. Počkej, vydrž, já si taky na sebe hodím. Level up. Co máš ty? Co máš bio? Shield? Bio shield concordation. Či jak se to čte? Drž. Mážu? Drž. Mážu tam vedle sebe. Co je? Já jdu zatím otevřít tu čistku. Aha. Zekir? Uvažuji, jestli si tady nenastavil spam point, protože já už tady přesto nebudu chodit. Přes ty spy, což mě to vadí. Počkej, já si dojím. Tyba, já jsem to hezdy. Já si vypijem tu absorption. Pojďte. No tak vydrž ale. Tady piješ nějaký lektvárky a já skoro... Pičo, co tady děláš? Jdu ti helfnout, čekaj. Aha, pomoc. Helfuju, ale pozdě asi, bohužel, promiň. Kvůli mě si zase umřel. Jestli chceš, tak ke mně portní. No, ne, pro. Já zase, je to fakt už asi nebudem hrať. To neříkej. Prostě mám... Jsou tady tři čistky. Mám 15 FPS, buguju. Goldy, taky chceš klíč? Na, otevři si. Za tebou je klíč? A otevři si to ještě tak, ty česky dvě. Co tam je? Šipy, ty si vezmu já. A tady to chci taky. Tak, a co pak to máme? Sper. To je nějaký oštěp, ne? Uf. Otevírám. Připravený? Prdele, bacha. Hej, ten sper je docela naprt, jo. To vůbec nedává damage. Dává tu 3. No, právě. To je ten sport je lepší. Mrkvej, bacha, tady ještě jeden. Sport 24. Přijde mě, že ten meč je lepší prostě, nevím proč. Oh, ty vole, tady je. Píšu vzdělenost. Ne, já jsem umřel. Já jsem hojitoval, on mě prostě zabije. A dobré. Už máme spawn point tady aspoň. Bacha. Ne, já zavřem. Mrtvej. Tady je brána, otevřeš tak tu čistku, já ti hlídám. Tak já nemám ključ. A já tež ne. Čistka je zamčena. Možná musíme získat. Pojď, než tak sem, tady, nebo. No, co to mají? Já jsem viděl vypadnout. Jo, ale já ho nemám. Nebo ho možná mám, ale jsem slepej. Tyvo, oni mají nějaký vylepšený zbraně, Zekir. Ne. To je ta hrač. Pičo, já umřu zase. No možná ještě ne. Když zabiju tohodle. Přežil jsem. Ale pochybuju, že přežiju tady to. Brute. To je nějaký brutu, Zekir. No. Ty pičo, já ho prostě hituju, ale... Já ho hituju, ale nezabiju ho. Bracha na bruta. Brutu se svině. Za tebou, Zekir. Za tebou. Zabugovaný. Za tebou.
Pičo, on mě hitne. Mě dostane snad na to. Aha, proto ho nemůžu zabít, protože... Ty vole. Snáš kozy ze mě. Pojďte sem vy svině. Já jsem totiž hitoval kost na proto. Kolení kosti já je nechci, ale já si vyhodím ty kosti. Konečně. Konečně. Jestli chceš taky, tak se můžeš připojit, je klid. Ale to se nedá hrať. To má jedna osmička, ty vodě. A já nevím, proč je to tak zabugovaný ta jedna osmička, to je prostě jako pěkná mapa, ale kvůli tomu to je na píčem jedna osmičce. Kam pak? To ten nějak běžel. Ahoj, kámo. Dobrý den, pane. Hele, tady další shop. Taky jak se tak připojí. Zase. Je klid. Tak budeme ještě 5 minut zabugovány někde. Můžu za to, že ta jedna osmička je taková. Na hovno. Tak nebudeme hrát mapy na jednu osmičku asi. Ježimane, já vím, že kolik mapy má jedna 7 už, všechny jsou na jedna 8. Co si koupíme? Koupíme si něco. Počkej, já tady vyhodím ty kosti, protože už mě vadí. Bohem. A do toho až nepotřebuju. Já mi to furt dává. Počkej, já si koupím lepší meč, vidíš. Jo. Já furt skáču levy, co to bě? Nej mě. To je já dobrý. Já jsem těž toho dal. Já mám British Sword už. Yeah. Typiko. Kolik jsem toho dal? Chceš tu knížku zpátky? Jednu. Jsem si... Nemáš ještě zpátky tu? Aha, proč mám dvě? Počkej, luk takhle. Já si prostě chcem přesunout někde a prostě mi zmizně a se to zabudu. Koupím Brit Battle X. Já jsem si koupil ten meč. To prdno, tady jich zase. A dobře, s tím mečem mi dáváš na jednu ránu s tím zlatým. S tím zlatým mečem mi dáváš na jednu ránu, že je to v pohodě úplně. Hej, to čo je? Ahoj, kámo. Ježiš. Hej, to jsou dvě obrnění. Další Brutus, Zekir. Ty umři, mě neotravuješ. Dobrý, ale s tím mečem zlatým to je úplně. Že si koupím tu Battle X. Klidně si koup, já jsem si koupil ten meč a dávám si na jednu ránu. Já si koupím ten meč. A jsou tady další dvě čistky. Ale co mě dropo? Pojď sem. Nepotřebuju. Aha, a... ten Bright Mage má 20 attack damage. Však říkám, že si dávám na jednu ránu. Toto nechcem. Jež nepoužívám. Ale skoro nic nevydrží. No to je gold match, tady určitě. No je to gold match. To je podle té textury. Paká, jde tam za tebou. Už nejde. Pohodě. Pohodě, už nejde. Svině, nestřílej. Ahoj, kámo. Aha. Mám další čistku, Zeky, když tak jo. Čistka je zamčená, ale mám klíč. Čum na mě. Čum já... na mě. Počkej, já už jsem tady vzadu. Jako je ďábel. Otem mi kam. Je. To dnes nevím nechal. Dostal jsem meč, Oaky Blade. Kolik máte meč a tak damage? Ultinky. Kolik má tak damage ten meč? 4. 4. Ale je tam ulting. Aha. To je pěkný. Zabijím je. No aspoň se o to snažím. Já jsem umřel. No a já se o to snažím. A teďka nevím kde jsem. No já těž. Ty vole, kde jsem? Jo, tady tudy těž. Tam. Počkej, já nevím kudy se tam má, ne? Je tudy. Ne, tudy ne. Jo, tudy. Jo, já nechápem, jako můžeš mít 1000 goldů. No, protože to sbírám, že oni to dropují, ty příšery je sbírám. Je? Tady někdo dropuje. Taky goldy. Je, ahoj. Ty piko. Ne, mě to prasklo. Taky mě prasknul meč. Ještě dobré. Ne,
nevím, co je dobrý, ale já bych potřeboval docela meč, já si koupím ještě dva meče, počkej. Level up, máš. Já mám tři. Já si koupím dva meče, počkej. Nebo aspoň tři. Nemám gate. Já jsem si koupil tři meče, protože jako já už nehodlám, aby mě ten meč zase prasklil. Děkyr, mám klíč, mám tak. Jdu odemknout další čistku. Teď jsem to tam vybíjel, takže jdu odemknout. Aha. Aha. To byly goldy. Tak. Tak, mám tři meče. Já nevím, tady jsme to prošli, tak zkusíme nějakou další. Tam je nějaká brána zase vzadu, zkusíme jít tam. Máš klíč? Máš klíč? Bacha. A. To já si celkem zase dávám. Bacha na to kožený, bacha. Máš jaký meč? Já jsem si teďka ještě koupil tři zlatý další, takže... Hej, jdeme tam si farmit, pojď si farmit. Je tady. Tak jo. Na střídačku je budeme killovat, jo? Co to mě baví? Prostě jebe kujkaj. Jo no, já to kujkám. To mě baví. Ale bacha, ať tam nepřijou dozad, jo? Zkusím jako postavit, abys viděl na vchod. Aby vám prostě... Aby vám prostě nepřišli dozad. Sorry. Víš, to jsem asi nebyl já. Já tě nemůžu hitnout. No. Bírej si ty goldy, co dropujou. Pojďte si jich sbírám. Kolik už vidíš levo? Kolik máš levo? 67. Já 89. Dám mě už. Mě ten meč už praskou, ale stále ho mám. Mě za chvilku taky ale praskne. Typiko mě hitnul ten smej. To je? Je, mě už prasknul. Mě prasknul měč. Čekej. Je. Tyhle, trošku se to přespawnovalo. Já prasknul. Já zdrhám. Počkej, už je to zase v pohodě, pojď farmy dál. To mě baví. Já mám level up. Taky já jsem skoro mrtvý. Tyhle, ty už máš další level. Já mám iba druhý, ty už máš čtvrtý. Biko. Hej, to jsou nějaký... Co? Já malou. Ještě zabiju tohodle. Počkej ještě, jo? Tak. Já jsem skoro mrtvý. Ne, už je to asi dohýloval. Asi jak je ten level up, tak tě to vždycky dohýluje. Nebo já nevím. Ale já jsem vypil takovou hlavičku, asi to dával každému. No, že já mám teďka už skoro dva řádky srdíček. Mě to dal. Vodě já. A co jsi vypil? Nějaký instant heal 4. Je tak. Já mám nějaký stealth. Já mě prasknu další meč, čekej. Vydej to chvilku, mě prasknu další meč. Jo, he. Nějaký tu, jo. Jaký velký je tento. Ještě ne. Ten meč tvoj. Ten tvůj taky je pěkný. Já stále tento. Ještě prasknu. A za chvíli se mi zase vrátí. To by se vrací mě, ne? No už ne. Čekej, vidějte chvilku, já jsem na stopky. No tak ty vole. Pohodě. Tak zase mám full HP, jsem si vypil další. Jo, kolik jich máš? Já mám... 1,5. Toho. Jeden riadok. Je, on měl nějakou lopatku. Viděl jsi to, on měl nějakou lopatku. Ty už mám 90. Počkej, já se musím dojít. Zatím se chvilku levo, já se jdu to dojíst. Ty vole, já jsem pryč, on... Taky, zpátky, zpátky. Pomoc. V pohodě. Nejdeš. A mě už prasknul poslední meč. Co? Mě už prasknul poslední meč. Jdu. Pojď. Kam jdem? Tak střílej. Střílej. Jo, to by se to asi mělo odrážet. Ten to má nějakou tu... Na level up. Už? Kolik máš? Počkej, taky pro, jdem pryč. Ještě toho jedného se zabijem. Nechaj ho, moje. Tak to asi zabijem. Jo, co tady tam? Jo.
Kdyby ti někdo dropnul nějaký meč, tak mělo, tak prosím tě dej, že já už zase nemám. No počkej, já si ho koupím. Dobře, už tam nechoď, počkej. Já si ho koupím, máš... počkej. Tu máš dobrou. To, a má to Unbreaking X. Jo, ale je to skoro rozbitý. 94. Ale má to Unbreaking 10, takže to do. A kolik to má tak damage? Unbreaking 10? 5. Tak jdem sem. Už dobré. Jo, to jo, tak jdem sem. Tak pojď si nakoupit. Checkpoint, tak je toho není dobré, to je, tady je checkpoint. Zekir! Ne, ty boh. Já říkám, že jich tam je horda. Dobro. Couvej, couvej, couvej. Na mě couvej. Je, yeah, level up, mám. Už máš 5. level, já mám 3. Já ti jdu pomoct. Ty hat, ty hacker jeden. Prej, hacker. Musíš killovat. Počkej, šíp, ten si vezmu, já mám luk. Já bych som rád. Najdeš po mně ty zigan. Dobré. Je, další shop. Aha, shop, co to je? Já chci meč. Já mám tvůj meč, už bys měl hodit. Tak. Hele, luk, vončantovaný asi. Meč? Kde jsou meče? Sekirky. Sekirky, nevíš kolik má attack damage tady ta koule? Tady ta koule, nevíš kolik to má attack damage? Já jsem ji mal... 3 iba, takže nič moc. Tak já tady to zahodím. Je, já ji vlastně mám taky, já ji mám. Počkej, já ji zahodím. Co chci? Co bych si ho teď mohl koupit, co je tak? Tady ten muž. Kolik má? Looting 3, Sekira má to 5, tak si ho pojď koupit. Je, mě už prosko brnko. Počkej, já jsem si koupil O. To je dobré brnění. Jeden, počkej, vydrž. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kaš? Tak dobré vyzerá mě. A rakist. Tak tam dám asi toto. Dáme si screen? Tam dám toto, ale... Zekir, pojď dáme dobrý. Si screen, já mám miniaturu. Čekaj. Pojď dáme si screen. Já si dám toto. Pojď, já budu mít miniaturu. Můžem? Jo, já tam mám toľko týchto. Já jich mám taky mrtě. Můžem? Doplňa. No? Mám screen, co ty? Můžem? Jít dál? Počkej, já se mrknu, kolik mám ještě tady to attack damage. Tady ta sekera. Tady to je toto. Pět. Pět, to je stejný jako ten nožík, ale... Ne, co to nie? To má taky pět attack damage, takže... A tady ta sekera. To má kolik? 4, to je ještě horší, tak to ne. Hop. A čo je nejlepší z těchto tu věcí? Asi ten nožík. Ten má looting 3 a má 5. A co druhý byl Battle X? To má 4. A... Já tam jdu ještě. Tak čo? A já si dokoupím mýdlo, počkej. Dám asi... Počkej, ještě já si jenom dokoupím mýdlo. Dám tu sekerku. Je tady někde chleba? On už tady není chleba. Spears. Štít ještě mám, ten jsem vůbec nevyužil ještě zatím. Tady není chleba už, jo. Tak pojď. Ryby. Tak to máš ryby. Čak jo, čak jo, to jsou drahé. 15. Oni jsou trošku drahé. Ale ti je to. Jo, tyhle. Slapfish. Slapfish. Za 500, ne, dík. Tak Zeky, já jsem asi připravený. Počkej, já si ještě koupím možná jeden nožík. Mám jenom si... jeden. Já si ju kúpim asi. Na co? Ja chcem vyskúšať, čo to robí. Slap them silly. Knockback 5, ty vole. Tak vlaď. Idem byť s rybou. Cože to má? Knockback 5. Taký, kam dej, sam sme byli. Nebo nebyli? Ja o co sme prišli, na druhou stranu. Tam musíš. Já mám tři nožíky. To prdala, tady jich je. Knockback, už ne, radšej. Proč ne? Bacha, Brutus, Brutus, teď je Brutus. To zabí to s tím štítem, ten je nebezpečný, bacha na ně. Pičo, já umřu. Dobrý, mrtvý. Kody? Vypij si za to, že tě doplňuje zdravě. Mě doplňuje ještě to, že to piješ ty.
Hej, no tak Dobrý, to je dobré. místnost čistá. Ne, není, ještě jeden. Je, tu je. Ještě jeden trouba. A je čistka, mám klíč, mám ji otevřít? Jo, radši ne. Bacha na těmi štíty jsou nebezpečný. Nechci. Dobrý už. A proč jdou obadla po mně, Zekir, nechceš mě pomoct, prosím? Tak já to otevřu, jo? Já mám klíč, já mám až dvě. Já máš dvě klíče. Já mám jeden, tak to otevři. Tak to otevři. Je, tady to, no nevím, jestli to chci vzít. Ale ryba, to si beru. O. Je. Tak jo. A mi ten klíč ještě zůstal. Jdem dál? No, bo jsem to otvoril já. Aha, já myslím, že jsem, ale jsem na to taky kliknul. Kam jdeš? Kam jsi šel? To ne. Kam jdeš? Tudy ne. Aha. Tudy, pojď. Ty veď jsme sem takhle přece přišli. Počkej, já si taky vypnu ten potion, čekej ještě chvilku, prosím tě. Víš, ještě už mám to plně, jo, až iba 16. Už mám plno. 30. Ty vole, Bacha, za tebou, ty vole. Ty vole, ty tam naběhneš, ty vole, tady je, ty pičo, to si děláš kus. Ne, mě se rozbil ten nožík. Aha, po mě je brut. No, a mě se rozbil nožík, ještě jsem si vypnul ten potion, jako, nějak by teďka chcípnu. Hej, taky dva, jo, by si měl pomoct. Já mám dost problémů. Já tu mám dvou brutou. Kde jsi? Já tě nevidím. Kde tady jsi? Čekej, už ti běžím na pomoc. Kde jsi zmizel? Pomoc! Bole. Já ho zabil. Tak okay, dobré. No jako já jsem tam měl celkem taky problém, já si vypiju další, čekej. Ty vole, že tam naběhneš. Můžem tu rybu zjesť? Otevírám první čistku, jo? Počkej. Počkej, ty máš 8 healů. Doru. Tohle. Oh. Unbreaking 10, 5 attack damage. Co to je? Swift helmet, chceš si ji vzít? Máš tam mrnko? Já mám. Je? Můj ty česky zmizely. Víte, kde je 3. Dobře, já si bude jednu mohli. Aha. Tak jestli, já to ufám, že jsem nevybral špatně. Hej, a ty kosti ber. Mám je brát, já jsem zatím vyhazoval. Proč mám brát? No tak ty jich dáš do toho recyklatoru a ti dává goldy. Jo tak, no tak to dělám už. Já myslel, že se k něčemu budou hodit. Bacha, checkpoint toho, taky nedopadne dobře. Už ti běžím pomoct. Oblast není čistá. Ty vole, bacha. Vole, tu jich je ještě. Oni nám přiběhli ze zad totiž. Nám přiběhli dozad. Bacha, ty vole, tam jich je. Ty vole. Vždycky, když je tam Zeky, ti to napíše checkpoint. Tak se radši zastav, tak, tak to je zlé. To už jsem se naučil. To už jsem se z této mapy naučil. Bacha, tady jde. A, je myslím, že je čisto. Otevřeš to? Tohle si chci zase vzít já teďka. Ty vole. Ahojčko. Kačorka. Aha, Swift Lens. Zeky, brána, do prda, to jsem vlastně neměl dělat. Pomoc! Je, oni už jdou po sobě, oni už tam po sobě střílej. Ty skeletoni. Dobrý, nějaký obránce brány, to není dobré. Je, já tam Zekir, je tam klíč v bráně, vem ho. Rohu je klíč v bráně. Nechceš něho pomoct zabít? Zas ten klíč? Je tu ještě. Ještě dva já. A vzal ten klíč, v bráně? No, mám. Vždycky se jmenuje ten skeleton, ten Gate Guardian, tak ten vždycky dopoje ten klíč, jo? To jsem už taky zjistil. Ne. Doprve, tady o to přijde, o ty věci. Hele, tady checkpoint, to se vám možná ty věci uloží, ne? Sorry, taky já nevěděl, co ta mapa obsahuje, promiň. No co? Parkour je tvoj. Ty voj. Doprve. A víš co, zase to prostě napsalo checkpoint, Zekir. Zase to napsalo checkpoint. Ale tady to tam byla směrna. Já jo, těsně třetím parkourem to napsal. Ty vole, já umřu, já skapu zase. Ne. Jako yeah, absorbation. Zekir, do prdele. Já se ho vypiju taky. Zekir. Já nemám. Do piči.
Jedině mám jednu. A já nemám zbraně. Zapět, ty jsou tam jakoby, jak bych to řekl. Ty jsou, bacha, Brutus Zekir. Hlavně ty Brutus. Skočíš jako Cezar. Víš, jak to s ním dopadlo. No. Dějepis už jste snad měli, ne? Je, já mám tu sekirku. A ona je rozbitá. Tak... To sekirka má... jako má... Má 5, ale je na ní posledních 25. Je, já mám 2. A na jedný je unbreaking, tak no, já ti je hodím obě 2. Máš je za sebe. Tak ahoj, já za těbou. Ne. A dobře, tady se to dá přeskočit. Řekně, tady je obchod. Jej. Prosím, diamantový meč. Je, tady jsou asi Ironborn, tak počkej, jak já tady to zase zahodím. Rage tunic, dobré. Já zase zahodím to brnko, zahodím tohle, co ještě zahodím. A ten flash můžu, co ještě? Šípy si nechám, houbu můžu zahodit, kosti můžu zahodit. To bychom to celkem naplnili. Tak, já si koupím jedna, toto. 3, počkej, já si koupím tady to. 4, mám brnko za kde. Je tady hra. Co to kupuješ? Jo, tohleto. Já taky. Je, ty už máš 2000 goldů, kde jsi to nabral. A tady jsem nějaký zpomalený, tady možná bude ten sousen pod tím. Ale počkej, are any item images gone? Quick to fix, jasně. Který je lepší obrnění teraz? Nevím, ale jsem zombík, ale ten se nahituje. Je! Jsem šel zombík, ale zabil jsem o ty spikes, to bylo dobrý. No, teraz nevím, či toto brně, některé mám teraz. Já jsem si koupil tady to. Ale... To Guardian. A kolko ti to dává? 8, damage reduction, 25, maxi. Ale Heal myslím, to, to brně, jako té ikonky toho brnění. Já mám 5,5 například s tímto. Teďka tě nerozumím. Nad HPčkami. Já? To... Hodně. Další dva řádky mě to přidal. Ty HPček. Ale já jsem brněně. HPčka. Čeká? Aha, to je to jisté. Brněně je. Guardian boot. Guardian... Aha, ty vole. A teda si vypijem toto. Co? No to, co ti doplní HPčka. A to tu staré vyhodím. Toto. Počkej jenom.